Lovím zvěř. Ano, sbírám. Lovím zvěř. Ano, sbírám. Žádáš, stavím. Jsem připraven. Zběrám. Stavu zběrám. Co žádáš? Štěpu dřevo. Jsem připraven. Bůh. Ano. Sbírám. Jsem připraven. Sbírám. Žádá. Zdař Bůh. Budíš. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Lovím zvěř. Jsem připraven. Lovím zvěř. Budíš. Ano, lovím zvěř. Zdař Bůh. Ano, lovím zvěř. Zdař Bůh. Budíš. Ano. Jsem připraven. Vykonám to. Ano. Lovím zvěř. Lovím zvěř. Co žádáš? Jsem připraven. Ano, štěpu dřevo. Stavím. Jsem připraven. Lovím zvěř. Ano. Žádáš. Lovím zvěř. Co žádáš? Štěpu dřevo. Vykonám to. Štěpu dřevo. Stavím. Ano, stavím. Žádáš? Budiš. Pravdu žíš. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Štěpu dřevo. Ano. Stavím. Ano, sbírám. Jsem připraven. Žádá. Ano.
Stavím. Jsem připraven. Stavím. Žádáš? Ano, vykonám to. Stavím. Robím v dolu. Co žádáš? Žádá, vykonám to. Stavím. Zdaš Bůh, ano, sbírám. Robím v dolu. Zdaš Bůh, sbírám. Robím v dolu. Ano, sbírám. Jsem připraven. Ano. Stavím. Budíš. Ano. Budíš. Čepu dřevo. Stavím. Co žádáš? Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím.
Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano, stavím. Stavím.
Stavím. Co žádáš? Ano. Stavím. Jsem připravena.